ale už dost. Nepřišel jsem se sem dneska houpat na houpačce, ale fotit fotky. Na druhou stranu musím říct, že jsem na tom neseděl dobrých 30 let a je to docela zábava. Tak jak možná vidíte, nebo spíš slyšíte, zase jsem se vydal k řece a chtěl bych tady najít jeden vodopád. Já si myslím, že tady to místo bude nádherný na podzim, určitě se sem vrátím, ale právě já si to tady teď chci oskoušet a vůbec se podívat, co tady je. Je nějaký 3 hodiny do samotného západu slunce a já mám docela zajímavé světlo a já bych ho chtěl trošku zahrnout do snímku a nějak si s ním pohrát. Na jednu stranu fotit v lese je velká zábava, na druhou stranu je to pro mě velká výzva. Mně to vůbec nepřijde nikdy jednoduchý najít nějakou kompozici. Ale jak vidíte možná za mnou, tak foťák mám namířený na ten strom, který je tady přes ten potok. Dělalo mi tady docela problémy ho nějakým způsobem, vhodným způsobem zakomponovat do toho snímku. Musel jsem nakonec vyjít trošku bejc vejš na svah, je to z toho důvodu, abych eliminoval tu oblohu, kterou tam vůbec nechci. Teď jsou tam takový krásný barvy zelený ještě z toho kapradí a momentálně je sluníčko zalezlý za mrak a vytváří mi to takovýto jemňoučký světlo, vlastně když se to sluníčko nebo to světlo samotný filtruje přes ten mrak. Já se teď snažím být trošku víc kreativní a využít světlo v mém snímku. Já když se tam blbec nehoupal půl hodiny, tak jsem ho možná nestratil. Sluníčko už se přes ty mraky nedostalo nějakou dobu, ale já doufám, že mám ještě dostatek času a že se tam ta skulinka najde a sluníčko mi nasvítí tamhle ten krásný kmen a z něho se line taková jedna větev s lístečkama. A tu se pokusím zachytit. Jelikož pozadí je hodně tmavý, co já udělám, já si podexponuju samotný snímek o 2, možná až o 3 stopy, aby ty samotné listy krásně nasvícený vynikly. Budu taky fotit ve formátu 1:1, tak doufám, že mi ta fotka nakonec vyjde. Plán je to dobrý, si myslím. Uvidíme, jaká bude exekuce. Před minutkou se mi konečně sluníčko dostalo skrz ty mraky a nasvítilo mi tu větev. Já jsem v tu chvíli měl exponovaný snímek snad o 3 stopy, aby mi opravdu ty lístečky nasvícený krásně vynikly a to okolí, aby se mi ztratilo do temnoty. Tak já doufám, že jsem udělal ten snímek, který jsem měl na mysli. Když fotím tady ty fotky, tak občas dostanu opravdu jenom několik vteřin na to tady ten snímek udělat a tu příležitost je potřeba vlastně chytnout za pačesy a opravdu ten snímek udělat hned.
Tak já doufám, že se vám teď fotka bude líbit, až vám ji ukážu. Já si teď tady ještě půjdu podívat a najít ten vodopád zase na někdy jindy. Jaký nádherný les. Já jsem tady v životě nebyl, mám to sem přes hodinu cesty a určitě stálo za to ten čas investovat a jet sem. Co se mi na tomhle lese líbí, on je v takový menší soutěžce a dá se fotit vždycky dolů. Což je dost důležitý, když se fotí les, protože se tím krásně dá eliminovat obloha a tím pádem se dá udělat docela zajímavý snímky. Já jsem si dneska snažil hrát trošku se světlem, tak doufám, že se vám oba dva snímky líbily, když tak mi dejte vědět dolů do komentáře. A já bych se pro dnešek opět rozloučil, děkuji vám hrozně moc za shlédnutí dnešní epizody a zase někdy ahoj!